dvě Tesly, dvě Apetita a taky dva Budweisery. Jeden český. Ne z nás dělá to, čím jsme. Budweiser Budvar. A jeden americký. Next time someone labels you typical. Can do. Jak je vlastně možný, že existují dvě stejné značky? Jméno Budweiser vychází z původního německého názvu pro české Budějovice, Budweis. V českých Budějovicích se pivo, které se označuje právě jako Budweiser, vaří už od 13. století. A na tuto tradici oficiálně navazuje národní podnik Budějovický Budvar od roku 1895. Ještě než byl Budweiser pod lavičkou Budějovického Budvaru, exportoval se i do Severní Ameriky. A právě velká obliba budějovického piva přivedla americké podnikatele k nápadu si toto jméno osvojit, aby se alespoň jménem přiblížilo k evropským pivům. Od roku 1878 se tak ve Spojených státech začal objevovat americký Budweiser, který kromě jména neměl s českými Budějovicemi vůbec nic společného. Dofusbusch. Fight. Posledních desítek let došlo mezi oběma stranami několika dohodám i soudním sporům. Například během druhé světové války se oba tyto pivovary dohodly, že si rozdělí světový trh piva na dvě části. V Severní Americe nebude tento název využívat české pivo, v Evropě zase to americké. Konflikt ale začal nastávat s rostoucí globalizací a jistou děravostí vzájemných dohod, kterou především americká strana začala soustavně porušovat. A jelikož se Budvar začal bránit, nastala řada soudních tahanic a některé trvají dodnes. Právě končí další jednání soudního sporu mezi Budějovickým Budvarem a jeho americkým konkurentem o značku Budweiser Budvar. A jak budou postupovat Češi? Jdeme na pivo! Budějovický Budvar. Pivo světové značky. Cílící pozice Budvaru na zahraničních trzích přiměla vedení americké společnosti jednat a vyvíjet jistý tlak na český podnik. Američané si koncem 90. let především v Evropě začali registrovat ochrannou známku na jméno Budweiser, což vedlo právě ke zmiňovaným sporům. Český Budvar od roku 99 vyhrál několik důležitých, hlavně většinou, přes 60% známkoprávních sporů. Díky nímž může dodnes fungovat. To ale neznamená, že naopak nikde Američané spory nevyhráli. V Evropě se jim naopak velmi dařilo ve skandinávských zemích, Itálii a nebo Španělsku. Velkým zlomem evropských sporech byl vstup České republiky do Evropské unie, kdy se Čechům podařilo získat evropskou ochranu zeměpisného označení. To znamená, že skoro všechny členské země Evropské unie musí začít chránit budějovické pivo jako zeměpisné označení, a to včetně jejich překladů. Ale ku příkladu takový Kypr nebo Velká Británie, tam se můžou prodávat obě varianty. Ve většině evropských zemích je pak americké pivo označované zkrácenou BUD. A naopak v severoamerických zemích je české pivo nazýváno jako Čekvar. Belgický gigant AB InBev, který vznikl v roce 2008 sloučením belgického InBevu a americké společnosti Anheuser-Busch, ten, který vlastní americký Budweiser, mezitím také koupil například budějovický pivovar Samson. Do Samsona investoval přes 500 000 000 korun, přestože se jedná o ztrátovou firmu. A důvodem může být jakýsi psychologický tlak a možná i posílení pozice právního sporu. A nebo právě zvýhodněná pozice při možném odkupu Budvaru. Přestože má státní pivovar hodnotu až v řádech v jednotkách miliard, hodnota majitele amerického piva, což je AB InBev, má hodnotu v řádech stovek miliard korun. Nehledě na to, že americký Budweiser patří k top 3 nejprodávanějším pivům na světě. Takže velikostí se Budvar belgickému gigantovi nemůže absolutně rovnat. Čem se ale český podnik může rovnat belgickému lomeno americkému gigantovi, je samotný produkt Budweiser. Zatímco český Budweiser se vyrábí na tuzemsku z tradičních českých surovin jako tyských studní, čertecký chmel a jiční slad, ten americký se vyrábí po celém světě a mimo jiné z rýže. Takže zatímco americký Budweiser má silnou značku hlavně marketingové, jako je třeba tomu Red Bullu, ten český proráží ve světě svou jedinečnou chutí, kvalitou a láskou k pivu samozřejmě. Pokud se podíváme například na aktuální nabídku v Česku, slovo Budweiser má v názvu jen originální produkt. Další ostatní využívají pouze název Budvar. Oproti tomu
Američané využívají Budweiser ve všech různých variantách, produktech a cpou to fakt všude. A i když se to nemusí zdát, export je pro Budvar důležitý. V roce 2021 se vyváželo přes 73% piv do zahraničí. Mezi pět největších odbytišť patří poslední léta Německo, Polsko, Slovensko, Rusko a Británie. U AB InBev tvoří export naprosto větší. Vaří piva a propůjčují licence po celém světě. A to platí i pro americký Budweiser. Samozřejmě tyhle ty dva pivovary jsou diametrální velikosti úplně někde jinde. Obří rozdíly je vidět u zaměstnanců. Budvar má kolem 700 zaměstnanců a největší pivovarská firma AB InBev jich má přes 166 tisíc. Podivský podnik v roce 2021 pak měl hrubý zisk kolem 422 milionů korun. No ale oproti tomu, belgický gigant měl tentýž rok hrubý zisk téměř 670 miliard korun. TOP 09 vyzývá k prodeji majetku, který stát nutně nepotřebuje. Má to pomoct konsolidovat veřejné finance. Předsedkyně strany Markéta Pekarová Adamová v rozhovoru pro Právo zmínila například Budějovický Budvar. Co se týče čísel, tak tyhle podniky nemá cenu porovnávat. Jistý každopádně je, že kdyby byl Budvar na prodej, tak AB InBev nebude mít problém odkoupit. A proč by se měl vůbec Budějovický Budvar, který je ziskový, prodávat? V polovině roku 2022 uživili tuto diskuzi sami politici ve vládě. TOP 09 chce vůbec rozpoutat diskuzi o tom, co stát má a nemá vlastnit, a co provozovat a zda by nebylo lepší právě tyto věci, tyto relikty dotáhnout do konce a privatizovat. Zastánci privatizace tvrdí, že by stát neměl provozovat žádný pivovar, natož hotel, a že by ho soukromý majitel rozvíjal mnohem lépe, jako tomu bylo například u plzeňského Prazdroje, a hlavně by jeho prodej pokryl státní rozpočet. Odborci naopak říkají, že k tomu není žádný důvod. Podnik je ziskový a z dlouhodobého hlediska by ke státnímu rozpočtu ve finále přispěl více. Navíc by prodej znamenal prohru v probíhajících sporech a tím pádem by jeho hodnota rapidně klesla. Nehledě na to, že by ho chtěla právě odkoupit belgická firma AB InBev, což by mohlo vést ve finále i ke zrušení samotného českého Budweiseru, tak jak ho známe. Proti tak velká část samotných politiků, ale i bývalých a současných zaměstnanců Budvaru. Co se týče široké veřejnosti, tak co se dělaly různé ankety u jednotlivých médií, tak většina tazatelů byla pro to, aby Budvar zůstal státní. Jako o jednom z možných kompromisů se pak mluví o převedení státního podniku do akciové společnosti, u které by ale majoritní podíl držel stále stát. Kvůli tomu by se ale museli měnit zákony, samozřejmě tam byly výše zmíněná rizika, ať už v samotném fungování podniku nebo v právních sporech. Takže ta privatizace by byla mnohem složitější, než politici veřejnosti říkali. Má to právě i zmiňované globální souvislosti. Každopádně to vypadá, že Budvar bude ještě nějaký pátek státní a žádné zásadní změny ho zatím nečekají. Nepřesunuli výrobu jinam, ani neprodali naše jméno. Ne. Stáli jsme si za svým. A tak to zůstane. Ne, z nás dělá to, čím jsme. Budvajze Budvar. Nezapomeňte mi napsat do komentářů, jestli vy si myslíte, že Budějovický Budvar by měl zůstat státní, anebo by se měl prodat a vydělat nějaký peníze státu.